pomlásku. Pomlásku, pomlásku. A hodně klišničky. Klišničky, jo, jo. Kde? Tady z toho pole. Tady nic asi nebude. Tady nic nenajdeme. Moc. Asi u vody, ne? Nikde. U vodičky. U vodičky, jo. Víme. Jo. Jsme tu. Jo, vodička. Tady je nějakej. No to je. Tady druhej. Ty taky. Jo, to je zábava. Je, teplá vodička. No. Musím to chytit. To nechytíš, to plave. Utíká. Jo, jo. Už jsem nějaký vzal? Ty dva, co tu plavaly. To je super. Proutky. Uděláme z nich pomlásky. Dvou proutku? No, ale budeme muset půjčovat dalším chlapcům, protože tady už to je pořádně ožraný, ty vybičky. Já si moc dobře si pamatuju, jak to tady Stretton ožíral. No, já si pamatuju zase, jak to tady Rems ožíral. To jo. Bambeličko. No. Já se docela obávám. Aby mě to nebolelo. Neboj. Hody, hody, jde pro vodu, dejte vajíčka malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, kuře, slepička vás nese, jiný, jo, tak dobře, tak ho tady máš. No, ok, já, mě to spadlo. Máš nějaký obličej? Co to je? Co to je? Jako umělý vajíčko, ne? Ne, to je vajíčko. Slinu mi mluvit, hele, třeba. Co to je? Jak má ty oči, to to je krávo. Jak jsi to udělala? Já nevím. Hvězdičko. Dejte mi to. Tak tady. Je. Tady má to vajíčko. Aspoň ode mě. Díky. Koukejte, kdo mi to dal. Kukukukutak! Kukukutak! Matěžka, tak! Au. Koukej, snes nám vejce. Nějaký zajímavý, divný. Zajímavý vajíčko, přezajímavý. Tak, mňám, tady je. Dobrý. Dej si také. Dobře. Dám třeba tady to. Co to je? Znáš asi všechny vajíčka nebo co? Všechny, co existují. No. Co je? Au. Ježišmarja. Tak to jsem sem neměl jít koledovat. Naschledanou, paní slepice. Naschledanou. Je, co to tady spadlo? Já nevím, co to je. To je nějaký třešně. Co je tohle? To vajíčko, co jsem dávala Oříškovi. Zajímavý. No. Pozor, jak to vypadá? Vypadá to takhle. Je má to ksichtík. Takovej trošku ošklivej. A třešně delnej. Teda vypadá. A co tohle vajíčko? Ty jsou hezký. No ty jo. To jsou takový klasický. A tady to je taky hezký. To bych mohla být. A co to sladký vajíčko, co jsem snědla? To je nějaký, co to tady je. To je moc veliký, to je na mě moc veliký. A tam to by si sladký. Mohla dát oříško by za tam. Tady to sladký. Co je tohle? No nevím. To je nějaký sladký. Jo.
No to jsem snědla. Já taky. To mi nechutnalo. Tak třešně mají velký nos. Co tady zase padlo? Pomoc, slepice! Já jsem jí sežrala to vajíčko čokoládový. Ježiš, já taky. Ne! Pomoc, on je hrozný, ta slepice. Já jsem taky snědla to... Vajíčko. Vajíčko. Co to je? To je nějaký čokoládový. Ne, celá čokoládová. No, to bych taky řekla. Au. Jak no. Co to? Hej. Au, i auto bolí. Já jsem z toho vypad. Jo. To jste vy. Vy jste dělali, že jste ta slepice. Jo, já ti to řeknu, my jsme tam vevnitř měli ty vajíčka. Kostým, no jasně. A kde jste vzali to velký? To velký? Tak? To ti říká pták! Aaaa!